Ok. Jak si sundat svoje sličrly? Tady navádíš děti, jak pít alkohol, když nemají? Ok, ještě předtím, než to začne, hrozně by mi pomohlo, kdyby si mě follownul na Instagramu, sdílel mě na Insta Stories a dal like. Kámo, máš na to 5 sekund, dělej! Ok, dobře, ne, seriózně, děkuji moc všem, co dali like. Ještě by si mě mohl followovat na Twitchi, streamu tam skoro každý den, takže běž a dej tam follow a díky moc všem. Mám moc rád, užijte si video. Ale dobrý den. Počkej, znovu. Ale dobrý den. Já tě tady vítám zase na našem kanálu Falcom. Jste mě nečekali, že? Takhle brzo na YouTube zase 2 dny po nahrání. Vůbec. Já jsem tady, abych vás zabavil. A proto se dneska podíváme na ty nejhorší, absolutně úplně k ničemu, naprosto úplně k ničemu lifehacky, co vlastně existují. Koukal jsem se tak na YouTube a víte, jak na vás vyskočí vždycky 5 minutes craft. Může ze žvíkačky udělat svůj nový mikrofon. Sněz žvíkačku, strcí do nosu a vyroste ti 3. ucho. Každopádně, my se teda pojďme kouknout. Přichystal jsem si tady absolutně stupidní video. 22 šílených lifehacků, které jsou strašně vtipný. Kámo. Já se těším na to, až se konečně spolu všichni zasmějeme, kámo. Těším se na to. Doufám, že se naučíme nové věci a že se spolu společně zasmějeme, kámo. Let's go. O ano. Miluju to, už teď to miluju. Okej. Hele, jako tohle nevím, jestli se vám zrovna vyplatí, nebo vlastně, jestli to vůbec můžeme dělat, protože typka je u pikniku, jo, a co se jako bude? Teď jako moc piknik dělat do lesa nebudem. Jo, to nevadí. Pojďme předstírat, jakože tady celá talenta věc není, okej? No, co to piješ? Aha, ona je underage, tu určitě, já jsem to poznal, to je děcko, co pije alkohol. No, nesmíš pít alkohol. Ona nesmí pít alkohol, kámo. Jsi underage, co tam jako děláš, nějaký týpek tam na tebe přišel. Já si se mě jako srandu. Co to tady sakra piješ? To je matonka. Já ti... Okay. Wait a minute. Počkat. Ne. Literally, tady navádíš děti, jak pít alkohol, když nemají. 5 minutes crafts? Děláte si ze mě srandu? To si ze mě dělá někdo srandu? Co to má být? Prostě ona si to víno, nebo co to je, si to zabalila, kámo. Literally si to zabalila prostě do tortily. Pane bože, co jsi jako říkali? Já vím, jak to bylo. Oni prostě točí různé random prostě lifehacky, jo? Na každé vždycky na nějaké téma, prostě něco natočí. A tohle byly ty lifehacky, které prostě nepoužili, protože byly tak strašně dementní, že prostě do toho videa nemohli dát. A tak vytvořili 22 lifehacků, které jsou strašně vtipné. Tak si řekli, kámo, dáme tam ty nejhorší věci, co jsme kdy natočili a lidi se o tomu aspoň zasňou. Okej, jdeme dál. Bylo to fakt špatné. Ok, počkat, znovu, rekapitulace, plivut, ok, vezmeme si tady, že to přilepila si lepidlem, ok, teď tam přilepím i vidličku, ok, kámo, tohle je zatím vidlička a špunt, co to mělo být? Já asi nechápu, jako na co to je. Stoleček s vidličkou? Se špuntama? Ok, whatever. Tohle je moc špatný. Počkat, co? Ok, mám si někam schovat svůj prostě nějaký dárek, který prostě nikdo nesmí najít, protože všichni prohledávají poličky, jestli tam náhodou nemají pro ně někdo dárek.
Hide your million? Kámo, to si... Aha, už to chápu. Ale tak to je dementní. Kámo, kámo, představ si, že máš milion, kámo. Ještě tam, právě, že dolarů. Prostě, že prý hide your million, kámo. Máš milion, jdeš ho prostě, dáš si ho prostě do šuplíku, na kterým bude vidlička. A nikomu nebude připadat divný, že uprostřed šuplíku je vidlička. Já nemůžu. To prostě nejde. You stupid. A, dobře, dobře, tak jo, dále se tam je další věci. Okej, okay. Ale i tak prostě, když prostě jedním příborem pohneš, tak pohneš všema těma dalšíma a jedno tam bude staknutý, tak to za to zatáč a máš milion. Easy. Milion plus ruky. Okej, okay, máme nějaký tady ty... Okej. Takže zatím si vzala složku, uřízla ji a patla na to zase nějaké lepidlo, kámo. Taví si pistole. Kámo. Takže ona si prostě zničila složku. Tohle video prostě kdo se dívá na tyhle videa? Děti, kámo. Tohle video nabádá děti, aby chlastali, neřekli o tom nikomu, kámo. A ještě to skrývali, kámo, v poličce. A tohle je úplně stupidní. Ten týpek je šťastný. Okej, okay, když máš chlast a chceš ho schovat, tak ho nebudeš přece schovávat, kámo, do IKEA poličky za složky a schováš se ho třeba, nevím, někam do batohu, pod posteli, mi to jedno, kámo, ale ne... To je stupidní. Týpek fandí. Počít, co? Týpek fandí, ono mu vzal ovladač. Kámo, tak si vyščíst do pokoje, jsi blbá. Týpek, jo, let's go, kámo. Gol, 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 týpka. Děláš si ze mě srandu? Vždyť já tady čtu. Pane bože. To bylo všechno, takže lifehack je to, že fandíš a vezmeš mu ten ovladač. Věděli jste, že pokud vás někdo bude otravovat na gauči, na kterým sedíte, tak mu můžete vzít ten ovladač a vypnout mu to? Zkuste si to, děti! Okej, okay, doufám, že to nebude, že to bude nějak pokračovat, kámo, jo? Má tady iPhone SEčko, nebo co to je? Yes, SEčko sos. Asi nějaký zničený, protože takový blbosti by prostě s normálním mobilem nedělali. Zničíš si knížku, super nápad. Vám nikdy rodiče prostě neříkali, že knížky se nespalujou, nevyhazujou, kámo, neníčí? Prostě knížka je knížka, já nevím. Když máš knížku a nechceš jít, tak to dáš nějakému děcku, někomu to prostě dáš, kdo si to zaslouží a kdo by to chtěl, kámo, číst. A ne, že to, kámo, do toho vyřežeš díru na mobil. To je stupidní. Ježiši Kriste, to jsi nemohl vzít ten mobil a jít do jiné místnosti se na něj dívat na fotbal? To jako tak potřebuješ sedět vedle ní, ale nebo literally by stačilo, kdyby jsi ten mobil vzal, zapojil do něj sluchátka, protože tenhle má ještě jack, a paráda. Jo a mimochodem, nemůžete tohle udělat s jiným mobilem, jak s SEčkem, protože je takhle malinký a do jiné knížky se prostě nevleze. Kámo, já jsem úplně naštvaný. No pump, nemá, ano, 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 tohle se mi stává většině. Prostě není vůbec žádná prostě pumpa, kterou bych napumpoval svůj nafukovací člun. Okej. Okay. To si ze mě děláš srandu, kámo. To je tak stupidní, že to bolí. Tamten literally i vidět, že ta borka, že to vždycky useknuli a mezi tím to nafoukli, protože takhle to nikdy v životě nenafoukneš. Kámo, ona protože neměla pumpičku, tak si vzala igelitový sáček, začala tam takhle máchat, kámo, nabírala tam ten vzduch, potom to dala k tomu a vyvoukla to do toho.
Máš pusu? O můj bože. O můj bože. Ale tak blbý, až to bolí, kámo. Až to bolí. Tohle bolí, tohle mě bolí na oči. To mě bolí na mozek. Oh. Vidíte? Borka, vůbec si se naplní, oni to ustřihnou. Dívej, nic. A najednou se to naplnilo. Kámo, já jsem narejčený prostě. To je strašně špatný. Okej, okay, další věc, co si zničíme. Okej, okay, co to tady? Co to je? Co to ani nevím, co je? Ujab si epic prstýnek. Actually, tohle mít na ruce, tak to nechceš mít na ruce. Nebo k čemu to je? Prostě prstýnek. Čemu ti to bylo? Když jsi stejně předal tu krabičku, tak ten prsten byl ale úplně k ničemu. Kámo, to jsi mohl rovnou předat tu krabičku, ne? Nepotřebuješ k tomu si dělat nějaký prsten, který ještě otevřeš a z toho to vyndáš? To je taková demence, kámo. To si prostě ztratíš čas? Dobře, je nějaký úplně top secret. Přijdeš, kdyby si dal nějak ten prsten možná nějak, i když ten prsten vypadal úplně dementně. A stejně jí dáš tu krabičku. A ona to z toho takhle vytáhne, takže je ti to úplně k ničemu, kámo. No. To si mohl rovno dát ten papírek, ani tu krabičku tam nepotřeboval. Jak udělat, aby ti nikdo nekradl tvoji svačinu, tvůj oběd, okej, okay, to mě fakt zajímá. Když tam napíše na to cedulku, nedotýkej se toho, tak ti to všichni ukradnu, to je jasné, ne, prostě. Musíš to totiž namalovat, ten sáček zelenou. To je tak realistický, kámo, to je úplně vidět, jak je to na tom toastu a není to na tom sáčku nad tím, kámo. To je to úplně vidět, já kdybych tohle viděl, kámo, tak bych to radši vyhodil do koše, než aby... Kámo, reálně, já kdybych tohle viděl, tak to radši vyhodím do koše, kámo. Jak, aby ti někdo neukradl svačinu? Kámo, dávno už bude v koši, jestli tohle uděláš se svojí svačinou a uvidí to někdo na stole. Ne, stupidní. Okej. Jak si sundat svoje kalhotky bez toho, aby si sundala... Kalhoty, já nevím, jestli to mám vidět. Ne, dobré. Nevadí, ne. Ne. OK. Já jsem se dneska naučil úplný prd, kámo. To je prostě... Tam jsou takové blbosti, kámo, v tom. Jo, no. Já nevím, co vám na to říct. Jestli se ti tohle video líbilo, tak dej asi ten like. Odebírej mě. Sdílej mě na Instagramu. Dávej zvoneček, sleduj mě na Twitchi. Tohle bylo všechno, já se s váma loučím a zase u nového videa.